Lidi, sakra, au, to bolelo hodně, au. Co to sakra bylo? Počká, tady vezmu meč, rychle, meč tady, no, tak, dobrý, brní nepotřebuju, tak já ti jdu najít, kde seš, sakra, kam jsi utek, já tě tady viděl, ne, neviděl jsem tě, ale slyšel jsem tě, já jsem tě slyšel, byl jsi tady, hnedka za mnou, sakra, dobrý. No, tak jo, jdeme zkusit jít spát, já se to tady zamču celý, tak, bum. A jdeme na další tady taky, zamčít, no super, a tady si to schovám, no, jdeme spát, sakra, tohle mě fakt naštvalo, tyjo, jsem ani nemohl v klidu spát, no, tak jdeme, tak jo. To byla zas noc, sakry, jsem musel volat tady doktorovi, aby mě přijel udělat testy. Ach jo, to byla zas noc, já jsem se nemohl vyspat, ach jo. Tak doufám, že už brzo přijede ten doktor, ať mě tady udělá ty testy a ať to dopadne hlavně dobře. A počkej, já jsem tam někoho viděl vzadu. Pane, já vás viděl, tady jste. Halo, dobrý den, Dobrý den, pane. Pan doktor Super. Ano, vy jste si mi objednal na ty výsledky? Jo, potřebuji vás, udělejte mě tady rychle výsledky, hnedka rychle. Dobře, potřebuji vám odebrat krev, sedněte si prosím. Jo, sedím. Už vám jdu odebrat. Au. Dobře, děkuju. Zajdu dneska do laboratoře a dneska večer vám dovezu výsledky, dobře? Jo, dobře, tak jo, tak moc se dobře, těším tak... na výsledky, nebo netěším vlastně, sakra, proč bych to říkal? Večer se stavím, zatím děkuju, nashledanou. Jo, naschle, mějte se. Sakra, dneska vůbec neberou, a co jsem to tam viděl? Ahoj, tady. Ježiš, to je Tommy, čau. No to je výsledky od doktora. Tak rychle už? Jo, prošel jsem okolo jeho stanice a dáme pro tebe výsledky. A doktor mi dal pro tebe tady tu knížku, bohužel mám pro tebe špatnou zprávu. Jakou špatnou zprávu? Zbývá ti poslední den života a máš tam napsanou diagnózu. Diagnóza nevylečitelná nemoc. Co to povídáš? Ne, to musí být určitě falešný, to nemůže být pravda tohle. Bohužel Denny, zbývá ti poslední den života, ale musíme se ho pořádně spolu užít. Sakra, tak... a fakt se to nedá nějak vyléčit? Jo, dá se to vyléčit. Doktor mi říkal, že musíme jít tady 2 věci, které se skrývají na tomto ostrově. 2 věci? A co s nima pak uděláme? Já nevím, jenom mi říkal, že musíme najít 2 věci a tím se vylečí tvoje nemoc. OK, tak asi si poradíme, tak počkej, ale nejdřív já ti tady musím ukázat můj dům, dívej, co na to říkáš? Jo, máš to tady moc hezký. A 2 postele, to je akorát, když budeme spolu dělat přespávačku. Jo, to je super. A dívej, já ti ukážu tady ten přístav, co jsem tady, takový malinký, ale mně se strašně líbí, já jsem se ho tady postavil, co na to říkáš? Jo, taky se mi moc líbí, hlavně ty loďky. A co vy lidi, líbí se vám tady tenhle přístav? Jestli ano, tak mi napište do komentáře, ano Danny, líbí se mi tvůj přístav. No a jestli mají být teda skrytý tady někde na ostrově, tak kde bychom je tak mohli hledat, nevíš? To já nevím, ale tak já se kouknu na pravé straně ostrova a ty se koukni na levé, Danny. Jo, tak jdu na to, počkej. Tak, jdeme tady nahoru, tady nic není, furt nic nemáš Tommy? Ne, ještě jsem nic nenašel, akorát hodně hlíny. Jo, tak to já taky teda. No a tady nahoře nic nebude třeba, tady nahoře nic není, no sakra. Tak nic, jdeme tady do, počkat, tady je nějaký čudlík. Pojď za mnou. Danny, uká, kde jsi? Tady dole, no, super, a teďka klikneme na čudlík. Kam jsi zmizel tedy, kde jsi? Klikni na to taky, pojď. Je to v pohodě, je tady jenom nějaký menší menší parkour a to nějak dáme, start, jaký start, sakra. Asi se musíme dostat na konec, vidíš to? Jo, vidím to, tak jo, já jsem si sklidil teďka všechny věci a já jdu první, jo, tak skáču, no, to je lehký, v pohodě. Jo. Hlavně. Dobře, tak já jdu skákat dál, tady to skočíme, super, v pohodě, nahoru, lehký, jak nic. Tak jo, tak jdeme takhle, tady je to lehký, v pohodě, jsi za mnou hnedka, super, jo, dobrý, jdu semka, a tady,
vajíčko, želvy. Vajíčko a kniha. Počkej, já si ji přečtu. Tak jo, přečti si to, je tam to hodně napsanýho. Jo, fakt. Další úkol bude spočívat v tom, že se objevíš v aréně Survival Games, půjde ti o život a jestli vyzabíš všechny monstra, tak dostaneš finální item. Až budeš připraven vstoupit, dále řekni... jo, hodně štěstí. Vesničani, co zatím mají vesničani, sakra? To vůbec netuším, Dennis. A co budeme dělat s tím vajíčkem? S tím vajíčkem, to je ten item, který potřebujeme. No a máme říct, já ti to pošeptám, doufám, že se tam neportnem. Jsem připraven, máme říct. Jo hele, tak já jdu první, jo, tak počkej chvilku, jsem připraven. Teď jsem se semka portnul, kam jsem se to portnul? Survival Games Arena, jo vlastně oni tam o ní mluvili, že se tady spawnu někde a co tady budu dělat? Počkej, proč tady jsou truhly? Dene, já jsem tady taky, kde to jsme? Jsme v Survival Games aréně, ale je to nějaký divný, tady nejsou žádní zombíci. Sakra, to bylo rychlý. Chráním tě, Dene, vem si věci, Jo, počkej, já sakra. Tady vezmu, rychle, au, diamantový meč, no super, to beru, pojď sem, ty malý zombíku, pomoc, prčit. Ty jsi vzal brnko, tam je brnko. Ano, jo, chráním tě. Jo, já si tady vezmu zlatý jablka, pomoc, jo. Zabijím je, Dene, zabijím je. Já taky, jdeme na to, super, tak. Pojďte sem, já vám dám, vy smradědni. Super, dobrý. Tak jo, máme je. Jo, co uděláme teďka? Co máme dělat teďka? Kde to najdeme ty věci? Možná v České, koukej. Tady něco bude. Tady něco, je tady něco. Nic tady není. Tak jo, nejde tady co? Už mě to tady spadlo. Proč tady mám? Co se tě objevilo, Denny? Zombíčí vajíčko? Co s ním mám dělat? A proč tady mám sakra mrkev? Já se ušlapám. No, takže mám tady vajíčko od zombíka a co s ním mám dělat? To je vlastně, jo, to je ten item! Jo, super. Jo. Tak jo. Tak my se jdem vrátit nahoru a hnedka jsme u vás lidi. Tak jo, super. Sakra, už mě zbývá nějakých 15 minut, sakra, to není moc dlouho. Halo, jsi tady, Tommy? Tady, Tommy, tady jsem. Pojď za mnou, super, mám tady ty věci a máme to, co si máme dělat? Doktor říkal, že ty věci máme hodit do vody, oni se tam rozpustí a pak do ní máme skočit. Cože fakt? Tak počkat, asi tady do toho moře to dávat nebudeme, dáme to semka. Tady máš jo. Tak jo, počkej, já to tady vyhodím, tak, zombík a vajíčko želvy, tak jo. Jo, ty do toho radši neskákej, jinak to třeba bude mít nějaký protiefekt, hele, já to jdu zkusit, snad to bude dobrý, tak, au, to bolí. Tak jo, tak co, Denny? Já se cítím hnedka o něco líp, tyjo. Tak super, Denny, tak jsi vyléčenej. Jo, asi to tak dopadlo. Hele, uvidíme zítra. Ale já doufám, že jsem vyléčenej, protože to tak vypadá. Já už se cítím fakt o dost líp. Tak jo lidi, já si myslím, že jsme u konce. Podařilo se mi přejít vlastně tady ty překážky, ten parkour, to survival games, nebo co to bylo. A jsem vyléčenej, tak, nebo snad jsem vyléčenej. Tak jestli se vám video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like, odbírejte tento kanál, protože budu vydávat videa každý den a máte se rozhodně na co těšit. Takže jo, já, Denny a tady se mnou Tommy se s váma loučíme, mějte se pěkně a zatím ahoj! Ahoj!